Krásný dobrý den, vítáme vás u dalšího videoblogu. Momentálně se nacházíme v koruně stromů v městě Panarbora. Zatím jsme za půlkou, až dolezeme výše, přihlásíme se znova. Právě se nacházíme ve 485-metrové nadmořské výšce. Chtěli jsme vás jenom pozdravit, počasí nám krásně vyšlo, máme tu nádherná panoramata. Zdravíme vás, 3, 4! Ahoj! Po cestě na další koncert jsme se zastavili v rychlosti na vánočních trzích, kde jsme si mohli zakoupit nějaký stromeček z několika set, který tady jsou. Je to krásný, svařák samozřejmě nesmí chybět, ale máme pouze 30 minut, musíme jet dál. Pojďme udělat tři řady a nechme malinko větší rozestupy teda mezi sebou. Před pár minutem nám skončil poslední třetí koncert. Před malou chvílí nám skončil poslední koncert sboru Kancioneta Praha. Před malou chvílí nám skončil poslední koncert v německém turné. Se sborem Kancioneta Praha a s přátelnými sbory se nám všechny koncerty dle mého názoru povedly. I díky ovacím jsme vše zažili, prožili a ukončili. Těšíme se na vás s naším sborem někde na pražském koncertě. 3, 4! Ahoj!